postupem večera se dostaneme ke všem. Teď vám řeknu to první. Prvním pravidlem je, že každý z vás se musí bavit a musí tancovat do úplného zešílení. Uděláte to pro nás! Pánové, zadejte se. When you see me, do you?
Thank you.
Vy jste fakt šílený, to já, mně se to fakt líbí. Buďte dál šílený, ale vzhledem k tomu, jak skvěle vám to tancuje, podle toho, co vidím, sázím boty na to, že vám to i skvěle zpívá. Je to tak? Je to tak? No prosím. Pojďme to tedy vyzkoušet.
třetímu pravidlu, dámy a pánové. Třetí pravidlo zní, pokud já řeknu midi, vy řeknete rabiken, midi!
Kapocká, děkujeme. Já vám musím představit velmi důležitou část našeho týmu. Nep, to není jen 6 dětí zde na pódiu, což už možná víte, ale pro ty, kteří to nevědí, a pro ty, kteří nevědí, že jsme Mini Lemmy Cat! Vám musím říct, že velkou důležitou částí našeho MIDI týmu je tamhle schovaný Vašek, technik, bez kterého bychom nestáli! Když se otočíte tamhle za vás, na FOHáčku se schovávají dva další velmi důležití pánové. Ano, všichni se otočte. Zamávejte jim. Je to Mr. Pejšák Fan Světel! A hned vedle něj ve zlatém blištivém psáčku náš Papa Kuš, taneční inspirace pro všechny generace! Pak jste si jistě všimli, že je tady dneska až příliš kamer. To proto, že celý koncert natáčíme, abyste se na něj brzo mohli kouknout, jak jste byli krásný! Čili zatleskejte na svému stávu i sami sobě, jak vypadáte famózně. Do každý kamery, kterou uvidíte, mávejte! Dohromady jsme se začním týmem, děkujeme za to! Sensation! When I'm walking down the street, hear a sound, when you're drinking your tea and final fly, when there's a party, oh,
nezapomeňte, že jsme